Ahoj, tady Alkáč. Natáčím osmý díl videa, ve kterém přehrávám Hand History z jednoho turnaje, který jsem odehrál na Party Pokeru. Je to 100-dolarový multitable turnaj a aktuálně se nacházíme asi ve 180 lidech, s tím, že nějakých 130 lidí je v penězích, takže se blížíme k bublině. Bohužel ta bublina není nikde zaznamená v Hand History turnaje, takže v tom replayeru nějak nás to neupozorní, že už jsme na bublině. A já ty handy přehrávám tak, že ukazuju jenom handy, kde jsem vstoupil do hry, takže nebude asi úplně přesně poznat, v jakou chvíli probíhá ta bublina, ale myslím, že podle nějakých akcí u stolu to snad poznáme. Já jsem se snažil pomocí šarskopu to trošku odhadnout, protože vlastně vždycky, když vám u stolu vypadne hráč, tak ho můžete dát na šarskopu a podle toho se trošku zorientovat, v jaké fázi turnaje jsme, ale bohužel tu přímou bublinu se mi teď nepodařilo. A mám to teda tak nějak přibližně nalezený, kde asi ta bublina začala, takže snad to nebude nějak moc ovlivňovat ten můj komentář. Tak jak máme teda tady 76 big blindů, což je v téhle fázi poměrně velký stack, máme u stolu jeden větší stack, tam je 600 blindama a jinak pořád jsou ty stacky na multiáky poměrně relativně deep, je tady 47 blindů, 38 blindů, 31 blindů. Je tady jenom jeden 16-blindový stack. Takže tady otvírám King Queen suited, dostávám foldy. Další henda Ace 10. Přisadili nám tady nějaký hráče. Ty tady mi nejste dá od 27-blindovýho stacku a fold. Tohle situace, myslím, že už jsem podobnou situaci v nějakém předchozím díle dělal. Nemusíme ze small blindu nutně hrát jenom 3-bet nebo fold. Ta bublina pořád není tak blízko, abych tady nutně chtěl na to hráči jako tlačit nějak extrémně moc, jo, pořád je to nějakých 50 lidí do peněz v tuhle chvíli. Takže z tohohle důvodu tady zatím jako nějaké divoké akce dělat nemusíme. A tady trošku taky nepřímý, že máme za sebou ten 40 blindový stack. Kdybychom třeba chtěli šavnout, což za těch 25 až 30 blindů se s nějakýma handama už dá, když není to úplně typický vestýl. Většinou vestýl je to spíš takhle 20 blindů, ale s nějakýma kvalitnějšíma handama už by to šlo, tak tady je to trošku zhoršení tím, že máme ještě na big blindu toho hráče s velkým stackem, takže tím šavem jakoby riskujeme ještě víc. Takže to je taková situace, kde určitě budu hodně hand i callovat, myslím, že to je případ i týhle handy. To Estenov by asi šlo i možná 3-bet foldou, nevím. Ale přijde mi, že tu 3-betovací range tady budu mít spíš hodně polarizovanou, že tady budu mít nějaký silný handy a nějaký buffy. Protože když mi potom ten 27 blindový stack forbet šavne, tak ty buffy prostě zahodím a silný handy odkolu, že jo. A současně něco podobného se mi může stát, když mě squeeze ten big blind, že prostě budu mít celkem jasně daný, jaký handy chci callnout, jaký handy chci foldnout. Takže bych tady tributoval nějaký silný handy typu prostě asi třeba devítky plus, ace king, možná ace queen suity, takovýhle handy. A potom třeba nějaký bluffy, typu nějaký slabý suity, tesla bych tady dost často spíš calloval. Ty bluffy možná by mohly být nějaký možná slabý off suity, tesla, který mají dobrý bloker. A nějak mi nevadí je 3-bet foldnout. Nebo třeba nějaký suited king, něco typicky tady chceme na handu, která má blokem na nějaký vysoký karty, aby jsme nedostali tolik těch forbetchavů od toho původního openera, takže nějaký AX, KX handy, který nechci fletovat. A jinak tady určitě budu mít teda calling range, jak jsem říkal už nějakým předchozím videu jsem nějakých calling range, kde jsme o jednu mluvil, tak nechci, aby zase v té sérii byly ty samý spot druhá dokola, ale taky handy jako Ace 10, King Queen, ale i třeba King 9 suited, je třeba nějaký suited konektor, spoustu takových jako středně silných hand, tady můžeme klidně fletnout, sice budeme mimo pozici, ale máme pořád velice výhodný potoc. Kolem 1,5 blindu do potu, kde bude skoro 6 blindů, pokud big blind neoverkolne, pokud overkolne, tam bude víc, ale budeme teda 3-way. A spoustu takových jako hratelný broadway hand a suited hand, tady můžeme klidně fletovat a dohrávat to post flop, takže tady jsem dal jenom flat. Flopu desítku. Duček s plánem asi čekají na tomhle boardu, s tím jak máme už malý stacky, soupeř teda čekuje taky. Tady já mám lead, který asi je možná trošku malej, i když vlastně možná nevadí ten malý sizing. Ten board samozřejmě pro mě není nějaký úplně příjemný, protože pořád tam jako může být spousta různých stuperů a teoreticky nějaká postupka, ale soupeř s takovýmhle stackem pod 30 bindů si myslím, že už nebude otvírat tolik nějakých suited konektorů, že třeba hendu typu 7-5 suited bych range už moc nečekal.
jeho věc bude orientovaná spíš na nějaký Broadway handy, vysoký karty prostě, takže se tady přece toho tolik nebojím a chci se trošku protektovat taky před, nebo zhoršit equity nějakým tím třeba flush draws, můžu vyfoldovat nějaký overkarty, nebo když má super strike handu typu King Jack, tak je taky první, že má dvě overkarty a gutshot, ale no, jenom chytat to jenom na river není úplně ideální. Asi by se mi líbil trošku větší sizing, než jsem dal, ale určitě tady chceme teda betnout, super, že call a tady půjdu asi check call, protože pořád jako misuny, došlo teda do King Jack, ale misuny všechny ty diamanty, občas se mi může možná stát, že dostanu třeba i nějaký ten value od nějakého King 10, a misuna každá osmička, která měla open endy, takže bych asi check call. Jo, dostali jsme na turnu call teda dokonce od třetího páru, takže což je taky důvod tam dávat ten value bet, že vlastně soupeř může takovýhle handy callovat, nějakou devítku, sedmičku, horší desítku, protože my tam můžeme mít samozřejmě jenom open ended s osmičkou, můžeme tam mít taky jenom to flush draw, takže z tohle hlediska by možná mělo smysl dávat třeba i nějaký barrel na riveru, ale tím, že přišla jako overkarta, tak si myslím, že už abych dostal zaplacovat ještě třetí, ještě teda druhý barrel třeba od nějaký ty sedmičky, tak to asi není asi až tak častý, takže takhle asi se mi to celkem líbí, jak jsem to zahrál, možná jsem mohl betnout víc na tom turnu teda. Queen 10. Máme minery, já tady defenduju. Aha, jo, tady právě tím, že mám nastavit ten filter na handy, který jsem, kterým jsem vstoupil do hry, to znamená, mám v pocket tracku filter VPAP na setteru, tak jsme poskočili asi o větší množství hand a tohle si myslím, že už je v hodně blíž té bublině. Je to sice zvláštní vypadá, že jsme poskočili hodně rychle, ale my jsme přehráli vlastně nějaký tři handy, ale mezi tím se odehrálo asi větší množství hand, možná jsem byl trošku guarded. A já jsem tady udělal check raise, což si myslím, že je to, že prostě jsme buď, nemyslím, jestli přímo na bublině, ale jsme nějak hodně blízko penězům, takže asi začnu na ty hráče trošku víc tlačit. Není to asi check raise, který bych dělal úplně standardně. Ale soupeř tady může takovým malým sizingem si bytovat celkem širokou range, není pro něj asi ještě tak jednodušší se tady se mnou stackoffnout, pokud nemá kinga nebo flush draw. Navíc nějaký ty flash rozblokuju, když mi jenom callne. Když mi jenom callne, tak bude mít buď možná nějaký backdoor diamanty, nebo třeba nějaký střední pár, do kterého mám overkarty, mám taky backdoor postupku backdoor diamanty. Takže asi to není bluff, který bych dělal úplně standardně, ale vzhledem k tomu, že tam je navíc ještě nějaký tlak ty bubliny, tak jsem se tady asi rozhodl tohle udělat. Jo, tady máme handu, to si vzpomínám na podobný téma, je tady min race, já tady dávám nějaký 3B, což taky není handa, kterou bych typicky 3B tohle do takhle malého steku, kdy v podstatě kdybych tady 3B toho King 5 suity, tak bych měl jako strašně širokou 3B tohací range, ale zase je to o tom, že tady je nějaký tlak ty bubliny. Nevidíme hráči u ostatních stolů, je dost možný, že v tom turnaji jsou prostě nějaký lidi třeba s pěti blindama, se třeba blindama, takže v této situaci chci určitě tribetovat nějak rozumějí široce, věřím tomu, že ty lidi to ještě dokážou složit, což se tady stalo. A tohle je myslím už po bublině, takže ta bublina tady nebyla asi moc vidět, ale nedá se to vlastně v té handystory nějak rozumně udělat. A mám dojem, že tuhle tu handu si vzpomínám, když jsem si přehrál tu handystory, takže tohle se mi zdálo, že je někde jako těsně po bublině. No. Takže co se stalo tady? Já jsem úplně otevřen a tady kouluju. O takové situaci už jsem taky mluvil v nějakém předchozím díle. Někomu se zdá, že tohle handa by měli vždycky 3bet, ale tady se dá, obzvlášť když je ten sizing blízko minorizu, fletovat poměrně široká range, složená právě z takovýhle hand, různých jako hlavně suity Broadwayů, což to King 9 suity, co ještě si to počítá, a můžeme tribitovat trošku víc polarizovaně. Tady na ten call máme výbornou situaci, protože jsme celkem deep, což samozřejmě je hodně je výhodný, když máme pozici. A máme tady strašně dobrý potoc s tím, že jsou pořád takový malý sizing a jsou tam antička, takže tady chceme mít určitě dost širokou kolovací range a tributovat asi spíš polarizovaně a to King 9 suity se ještě o té kolovací range vyjde. No. Samozřejmě by se tady kromě toho hráli ještě různý bucket páry, nějaký suited konektory, nějaký suited SSL flatnote, nějaký offsuit hand jako King, Queen, King, Jack klidně, takže
Myslím, že jsem o tom mluvil hned v nějakém, už nevím, je to asi osmý díl, že nevím, ve kterém, ale nějakým jako spíš z prvních dílů, že něco takového bylo, nějakým druhým, třetím dílem možná podobný spot, kde jsem ukazoval nějakou range, něco takovéhohle. Dostáváme teda ještě Overcall od Big Blindu, check, seabed, určitě callnu. Tady asi nemá smysl nic jiného než call. Naše hand je určitě dostatečně silná na to, aby callnula. Máme top pair s king kickerem a backdoor srdce. A zase to není tak, že bychom se 70 blindama tohle chtěli vyznout a změnit to vlastně bluff v podstatě, že jo. Soupeř tady checkuje. Tady můžeme jít check, můžeme jít bet. Asi by se mi trošku víc líbilo i jít bet, protože on pořád může mít. No i když. Já jsem říct, že může mít nějakou handu jako třeba Ace Queen s SM Spadeovým, ale zase takovýhle handy by ty lidi většinou spíš asi barrelovali, no. Když už s nima dali seabed. Nečekám, že s nima půjdou check call. Ale každopádně může mít prostě nějakou handu, která je slabší než moje handa, má jednu spadeu a bude callovat. A ta moje handa celkem potřebuje protekci, pořád jako může přijít spousta overcarriet. Takže můžu dostat valu z nějaký jednospejdový handicap, je tady kolem, můžu dostat valu možná z nějakého paky páru typu třeba osmičky, možná z horší devítky. Je to takový valubet, který není jako úplně jednoznačný, možná trošku jako ten valubet. Asi se dá i jako checknout a pak třeba bluff catchovat river, no. Trošku více mi asi líbí tady betnout teda, ale checknul se. OK, a super čekuje znova, tady bych už určitě chtěl valubetnout, tady si nemyslím, že takhle, někdo možná takhle je schopný zahrát nějaký overbet takhle pasivně, když přišla ta flash, ale myslím si, že většinou by tady spíš nějaký bet ještě od soupeře přišel. Takže tady bych asi měl valubetnout a já jsem to neudělal. Přijde mi asi lepší tady valubet, no není to asi až tak jako hodně ziskový valubet. Může se mi stát, že mi kolo je lepší handa, může se mi stát možná, že dostanu nějaký check race občas, ale taky můžu dostat kolo od nějakého prostě třeba Queen 9 v diamantech, nebo prostě pak i to osmičky, nebo něco takového, no, takže zdá se mi, že bych tady asi valubetnout měl nějaký, aspoň jako třeba dát třetinu potu nebo nějaký malý valubet. A soupeř měl teda 3-5 suity, což je hodně loose open na tu situaci. A o to lepší je tady hrát samozřejmě nějakou širokou range, jak jsem říkal. Když vlastně kombinujeme ty 3 bety a flety, tak máme nejširší range, jako z toho buttonu jsme schopni hrát. Jo. Kdyby jsme 3 betovali víc lineárně, tak nemáme tolik hand do toho flat callu. Když budeme 3 betovat víc polarizovaně, tak máme širší ten flat call, že samozřejmě ty handy, které se jako nevejdou do té polarizované range, jsou vlastně mezi těma valu 3 betama a valu bluffama budou všechny call, že jo. Kdyby nějaká z nich nešla call, tak se radši vyhodí z té 3 betovací range nějaký bluffa. No, co chci říct, že třeba kdybych tohle king 9 suity tady nefletoval, tak to určitě budu 3 betovat. Protože v této situaci budu 3 betovat třeba king 8 suited, nebo king 7 suited možná. Když to jsou handy, které pořád můžou i fletovat, nebo tam třeba king 5 suited, že bude nějaký 3 bet, a kdybych King 5 suity netribetoval, tak budu tribetovat to King 9 suity, čo? Že prostě kombinace té polarizované tribetovací range a těch callů nám dává nejširší možnou range, jakou tady můžeme hrát. No. Ještě se k tomu vrátím, ale právě tady v nějakém to předchozím děle jsem říkal, že tady se dá fletnout i třeba hand jako King 6 suited, King 7 suited se tady dá pořád ještě i callnout, což myslím právě v nějakém tom předchozím díle jsem ukazoval. Je to takový hraniční, no King 6 suited je jako už hodně hraniční, ale určitě jako King 9, King 8 suited jsou handy, který můžete i jako pořád flat callovat, přestože se zdá, že jsou to handy, co je možná už patřili spíš do tý 3 betovací range, tak tím, že tady máme tak velký potoc, tak ta callovací range jako dost další frénu. SO10 otvírám, dostávám foldy. Queen a Jack suited otvírám. Jo, zase upozorňuju, jsou to jenom handy, které jsem hrál, takže to neznamená, že jsem tyhle ty dvě handy dostal takhle za sebou. To obojí vypadá, že to je jako z podobné pozice, ale mezi tím se prostě něco odehrálo. Něco nezajímavého z našeho pohledu. Tady jsme někde už těsně za bublinou. Jo, třeba na bublině je tohle jedna, kterou bych asi 3 bet čavnul do toho malého steku, pokud by tam byly. Tady máme třeba 8 blindový stack.
10-bánový stake, určitě v tom turnaji budou ještě nějaký tvá menší steky, takže na bublině bych byl schopný tohle šavnout. Bylo by to teda sice trošku otázka, jestli ten soupeř je schopný jako min-raise foldovat z 12 nebo 13 bindového steku, ale v principu bych jako tady na něj chtěl tlačit. Tady teď určitě můžu kolnout, můžu šavnout ještě tyhle situace. Já tyhle ty offsuit SA spíš koluju. SO8 off. Přijde mi to lepší kolnout než šavnout. Ten šav bude asi, možná bude vycházet, možná ani ne, nevím. Záleží, jak moc soupeř tady otvírá, ale kol bude vycházet určitě, protože mám velký potoc a díky tomu, že mám nějaké malý steky, tak se mi to poslou bude hrát také dobře, takže to určitě můžu defendovat. A jdu check fold. King 7 suited. Otvírám, tady trošku se mám bohužel tady ty sizingy, ale pro mě zase 2,5. Což je vidět tady nahoře, ano, 2,5 bandu. Což je tady při těch stecích dobrý open. Já jsem taky někde už říkal, ale já jsem v době, kdy jsem na ten turnaj experimentoval trošku se sizingama a dal jsem si takový plán jakoby zvýšit sizingy a nedělat moc minivazů, protože mi přišlo, že v poslední době se lidi hodně dobře adaptovali na ty minivazy, naučili se defendovat share-sety blindy, mají nějak vymyšlení třeba 3-bitovací range proti tomu minivazu, takže já jsem se snažil, možná dokonce celý turnaj jsem opravdu dával aspoň 2,5 bandu, já jsem vlastně nikde nedal minivaz. Ale tohle je situace, kdy jsme nějak rozuměli, kdy i ten větší sizing dává pořád smysl. Někdo má takový styl, že třeba z buttonu minivazuje, z ostatních pozic dává, nebo se nějaký z předních pozic dává větší sizingy a z buttonu a z cutoffu třeba menší sizingy. Ale pokud jsme nějak jako rozumně deep, tak mi přijde dobrý dát trošku větší sizing z toho buttonu, protože prostě budujeme větší pot, když jsme v pozici. A současně ten sizing není tak velký, aby jsme třeba nemohli, nemyslím teď s touhle handou, ale vůbec s nějakou částí naší range, vykolovat třeba 3-bet, když přijde 3-bet od small blindu, pořád můžeme kolnout a dohrávat tu handu rozumně deep. Takže pokud jsme takhle víc deep, tak mi dává smysl z toho buttonu pro ten sizing mít jako, neříkám jako větší v ostatní pozice, ale prostě nějaký rozumně vysoký. Dělá to větší tlak na ten big blind a obecně to prostě buduje větší pot, pokud se ty blindy zapojí do hry, což logicky musí být lepší pro toho hráče, který má pozici. No, nedole nám to možná hrát tak široko range, to je sice taky pravda, takže to je zase výhoda toho minimizovacího sizingu, ale máme tam jako víc valů v těch situacích, kdy potom hrajeme ty flopy s větším potem. No. Jsem dostal teda 3 beta foldu. Máme ace king. A 3 bet, jo, super, že fordnuli. Queen 10. Otvírám. Tady si třeba máme už za svou dva restriovací steky, takže to není úplně ideální open, ale a ještě teda, co je tady důležitý, že otvíráme do toho hodně malého steku. Což teda znamená, že tady budeme ještě otvírat hlavně handy s vysokýma kartama, nebudu tady nikdy otvírat nějakou handu jako 7-8 suited, protože moje handy musí mít nějakou rozumnou equity, když se se mnou stack off ten big blind. A současně chci mít blokery proti restealům těch dvou short stacků tady, takže chci hrát karty jako je tohle, dejme tomu jako nějaký steal a ne něco jako 5-4 suited, kde nebloku nebo bloku málo z těch restilovacích hand a nemám bohu jak dobrou equity do toho big blindu. Takže tohle si myslím, že ještě jako dobrý open, ale určitě bych tady měl tu range trošku zataženější a víc orientovanou na vysoký karty. No. Dokonce jsem dostal ještě foldy. Další Q10. Zase otvírám. Co poškoluje. Tady dám asi nějaký malý c-bet. Může mít soupeř samozřejmě nějaký dvojky a určitě i nějaký jacky. Takže musím počítat s tím, že tady třeba někdy dostanu checkrace, ale Queen ten stejně samo o sobě nemá až tak skvělou showdown value a máme tři karty do postupky. Plus ta Queen je třeba overcard k tomu jackovi, takže to je celkem vhodná. Karta na c-bet. Obecně tady se bude asi na tomhle bojdu c-betovat celkem hodně. A pak, když se jsou ještě crazy, tak se prostě budou nějaký handy bluff catchovat, no. Typicky třeba tady, když někdy se tady dá jako hrát taková strategie, že checkujete třeba SA nebo Kingy.
a CBitu je ten spíš nějaký pár jako šestky, protože šestky potřebují více protekce a pořád můžou dostat value, protože nás pořád může čekovat třeba nějaký ace high, jo. A ty ESA Kingy čekujete, protože nechcete nás upežovat možnost vás čekat, když ta hodně vás tlačit s nějakou range, která bude obsahovat ten trips dvojek a nějaký bluffy, ale tady právě tím, že za A ten trips je dělaný z dvojek, tak jich super, že budeme mít přece jen tolik. Kdyby to bylo třeba jack 7-7, tak je to pro nás na ten CBIT o dost horší board, protože super bude mít nějaký 7x handy častěji než 2x handy. A současně na tom jack 7-7 bude mít lepší bluffy, že bude mít nějaký gachoty typu 8-9, 10-9 a takhle. Jo. Tady těch dvojek přece jen v té range bude asi jako nejmíň, protože pořád jako super může hrát třeba všechny, nebo hodně hands, které jsou suited s dvojkou, může defendovat handu jako třeba 10-2 suited, spousta lidí dělá. Já jsem tady dělal jako větší sizing, takže tady těch dvojek nečekám tolik. A taky offsuit handy se nedefendují tolik s dvojkou, že jo, jako nějaký třeba SO2 King 2 maximálně. Takže tady právě těch tripsů nečekám tolik a nejsou tady žádný moc rozumný draw, takže tady bych si betoval asi dost možná jako celou range. A čekal bych, že super bude spíš jako check callovat, než check raisovat, protože nemá vlastně tolik, no, tolik těch vhodných hand, jo. Kdyby to má nějaký to jack 7-7, třeba jack 7-7 s flush draw, tak tam bych určitě chtěl hodně i třeba dobrý hand checkovat a celkově nemít až tak širokou si bitovací range. Protože na tom jack 7-7, jak jsem říkal, bude víc těch sedmiček, a když tam budou, kdyby tam bylo ještě to flush draw, tak super bude mít i spoustu jako dobrých semi bluffů, jo, všechny ty gachoty, co jsem říkal, různý flush draws. Takže potom třeba nějaká moje handa jako aces bude v dost nepříjemné situaci, když si betnu dostanu check raise, protože možná jsem proti tripsu, anebo jsem proti combo draw, občas jsem proti jackovi, takže je to takový, že jako nejsem úplně horší, ale nejsem ani tak jako dobrý, abych se chtěl sekofnout, nebo kdybych to rovnou a flopu pak sekofnul, tak dost možná vyfoldou ty buffy a sekofnu se do těch tripsů. Takže to jsou taky body, kdy potom třeba můžete chtít checkovat, ale tady je to podle mě trošku jiná situace. I trošku tím, že jsem na ten větší sizing a možná, že do toho většího sizingu lidi přece nebudou defendovat tolik hand typu jako 9-2 suity, co se třeba do minimizu defenduje. To je tady, myslím, že na CBIT je to vhodný, nebo vhodnější, než by bylo v těch jiných boardech. Stáváme call. Na desítce asi čeknu. Sice možná bych mohl dostat call třeba od nějakého ace high ještě jednou, nebo od nějakých spadeů, ale myslím, že teď mám jako rozumnou showdown value a pořád soupeř může mít jacka nebo dvojku, takže nejsem jako zase tak jednoznačně lepší, abych chtěl budovat ten pot a nepotřebuji to handu až tak moc protektovat vlastně. Bojím se jenom, hlavně ESA se bojím na výru, který by mohl soupeř vydat lepší pár a jinak se možná nějaký spady někdy, no ale že soupeř určitě koluje nějaký backdoor spady, nějakou handu jako třeba ESO 3 ve spadách, tady určitě koluje na tom flopu, protože ace high může být nejlepší handa, má ještě backdoor. Takže tam nějaký ty flash draw jsou, ale myslím si, že tady nejde tam tolik těch hand, jak bych se bál, bych to potřeboval betovat, jo, já jsem šel check. A soupeř jde bet, což asi kolneme, samozřejmě to trošku vypadá jako, že může mít lepší handu než my, ale myslím, že na tom flopu pořád jako defenduje dost hand, který nemají nic. Spoustu hand, který mají jenom nějaký backdoor, může defendovat nebo nějaký jako backdoor je třeba napojený na toho jacka. Já jsem říct 8-9 srdcích, ale to by třeba teďka zrovna byl pár, takže by to možná super takhle neměl v bluff. Možná někdo nějaký ace high třeba změní v bluff. Potom, co já jsem čeknul ten turn a vypadám jakoby slabě, že nemám asi jacka nebo lepší handu většinou. Je dobře, že tady mám tu queenu, že blokuje nějaké možnosti jako king queen, což je tady postupka. A což by soupeř dost možná kolnul. King queen je hand, by asi na flopu kolnul taky. Určitě kdyby měl backdoor, ale myslím, že i king queen bez backdooru, protože pořád má tři karty do postupky, jo, na flopu, plus jako king může být out, queen může být out a někdy i to king queen je prostě nejlepší handa, jo. Takže tady si myslím, že mám už jenom z tohohle důvodu, že mám bluff catch, že mám celkem dobrý potoc, mám pořád jako solidní pár a bloku některý dobrý handy, takže bych to asi kolnul. A pořád jsou tam nějaký misnutý draws nebo nějaký prostě zoufalý defendy a flopu, který teďka nemají nic a měli se bluff, no. A co měl soupeř, jo, SO5 suited.
Nevím, jestli je až tak častý, že lidi to ace high tady změní v bluff, ale je to asi relativně rozumný, protože pořád to bude celkem asi na spodku soupeřové range a nějaký bluffy tady on určitě chce, že nějaký valubity tady mít bude, může mít nějaký handy. S tím jackem, který prostě šli jenom třeba check call a chtěli jako jít znovu check call na turnu, a teďka když já jsem checknul, tak už valubetujou, takže minimálně jako jack x soupeř betovat pro valu bude. Nevím, jestli se mi ten jeho bluff až tak líbí, no, ale asi to nějak nesmyslně není. Tak jo, máme zase asi 25 minut videa, takže já to na tomhle místě skončím. Zjistím zase, v kolika lidech přibližně tady jsme, a budu pokračovat dalším dílem.